No já jsem tady ještě vybírali jsme články, které bychom vám tady mohli ukázat. To je jeho fotka profilová? No a takhle nějak vypadá Kotrba ještě, teda počkej, tak můžeme se podívat ještě. Jako prase. Počkej, můžeme se ještě podívat na Kotrbu, to je personáche. To je ideální muž, vole, jako speak about jako ideální muž. No a teď si musíš Přidáme si ho do přátel, teďka přímo v přenosu, ale on nás nebude chtít, nebo to můžeme potom poslat, a on to může třeba zahitovat. Možná, že má víc přátel, než kolik je povolený, jako. No tak prostě pointa je, že tlustý jako prase vypadá hrozně a teď si vám, že tohle je jeho profilová fotka. Tady je ještě za logem Britských listů, který designoval v roce 1993. Nevypadá, je to něco mezi Leninem a Stalinem, ty vole. Prostě každý se jako dá na profil svoji nejlepší fotku, viď? No i když i to nejlepší fotka vypadá, vole, jako když hraješ nějaký německý kriminálce pedofila, tak to se na mě nezlob, jako, ale měl by se vole střelit do hlavy. Ale má v přátelích Michala Haška. Na tohle to se nehraje. Je to pravda, říkali to v televizi. Ne, tak jako nevypadá to tak hrozně. Ale no, jako počkej, vrať to zpátky. On měl spíš... Ne, tak vedle Profanta vypadá každý dobře. To zase, jestli hledáš nerdy, vole, tak Profant je největší nerd ever. To je jako to, že... Ondřej Kedrigern Profant. To už je prostě vidět jako na tom stylu, jakým si váže ten copánek. Prostě jako normální člověk, když má dlouhý vlasy, tak si váže copánek, že si ty vlasy načeše dozadu. Když to ajťák nebo podobnej uchýl, vole, si nejdřív udělá pěšinku, vole, a tu si potom spojí vzadu. Prostě, ale prostě ukaž mi nějakýho jinýho zastupitele hlavního města na světě, který má na facebookovém profilu jako prostřednictvím Kedrigern. To jsem dělal, když mi bylo 15 a hrál jsem dračák, vole. Co 15? 13. Můj první e-mail, vole, byl Sauron the Great, @seznam.cz. Jako. No a tak co píše to? Co píše? No a Kotrba se zabývá, že jo, tohle podle mýho skromného tautologického názoru patří k úplným top české žurnalistiky. Jako domnívám se, že nikdy nebylo napsané nic lepšího, z mýho úhlu pohledu, to říkám subjektivně, ale možná v tom je část objektivní pravdy, že nikdy nebylo napsané nic lepšího o akademickém světě v České republice, než z pera Štěpána Kotrby. A vážení přátelé, tohle má 5 dílů, takže tohle, co tady vidíte, navíc je to všechno ocitovaný. Jo, můžete se podívat, tady má prostě článek 3. odstavec 7, jo, což jako není úplně standardní novinářský formát, jo, jako na druhou stranu musím říct, že je to něco, co by možná čeští novináři jako měli jako začít používat, protože jsou takový diletanti, že jako aspoň zpočátku by jim to mohlo... Tak to je na tom smutný, že on je asi schopnej, akorát, že je to blázen. Prostě. Ale to je dobře, že je to blázen, jako ještě bych mu teda vytknul, jako jednu věc bych mu vytknul, jo, jakože má tam bold někde, to znamená tučně a nejde na to klikat, zatímco na některý deklikara jsou taky tučně, takže to jako diváka zmate. Jsou podtržený. A podtržení právě nic neznamená. To je prostě chaos, jo, jako, takže když si chceš něco kliknout, tak si to musíš všechno poctivě projet, jo, ale to vůbec nevadí. Ještě by měl začít používat kapsulka, byl by to lahola, vole. jo, na to se musíme taky někdy podívat. Tak to je legendary, viď? A na tu exotopédii. Exotopédie, jo, jasně. A takže tady vidíte, že to má skutečně 5 dílů. A jako pointou ve zkratce je to, on se zabývá jenom Českou zemědělskou univerzitou, což jako podle jeho názoru jako je úplně giga nejvíc, nejskorumpovanější instituce. Já bych si dovolil tvrdit, že i u nás v Přerově máme podobné tendence korupčně kupovat, získávat zakázky, budovat. Co je nejhorší, že u nás prostě si můžeš vybrat úplně random téma, jakýkoliv prostě random téma. Jako rozstříháš si státní rozpočet prostě na kartičky, zamícháš to v klobouku, vytáhneš to a ať prostě vytáhneš cokoliv, tak stačí se tím zabývat 5 minut a zjistíš, že tam je šílená korupce. Asi jednou pamatuju, že jsem se jen tak ze srandy díval na to, která veřejná instituce, která vlastně jakoby rozpočtová kapitola rozpočtu, ve státním rozpočtu utrácí nejvíc peněz na právní služby, protože vždycky se jako říkalo, že prostě právní služby, tam to jako tečou ty černé peníze a tak. Zjistil jsem, že to je ředitelství Povodí Labe. Jo. A říkal jsem si, Povodí Labe, o tom jsem nikdy neslyšel, co by tam jako mohlo být za korupci. To jsou prostě lidi, kteří se jako starají prostě o řeky. O Labe. No a tak jsem si to googloval a během asi 20 minut jsem zjistil, že existuje něco jako říční mafie. Že to je normálně jako zdokumentovaný fenomén a že jsou jako na to spoustu jako reportáží a článků. Že prostě i jako v tak strašně jako random, obskurní, prostě blázní oblasti, jako je prostě Povodí Labe.
očividně existuje děskonářská hráčka. Takže já se vůbec nedivím Kotrbovi, že může vyprodukovat 5dílný článek o tom, jaký vede Skrumona. Že bohužel jako tam je pořád o čem psát. Ne, 10dílný článek prostě vyprodukuješ i na Povodí Labe, tak co jako chceš. Já jsem zaujalo mě z výroční zprávy Povodí Labe, že odmítli víc žádostí o informace, než kolik jich tam přišlo. Jo, tam je asi pravděpodobně překlad. Jo. Tak jsem tam psal, já jsem jim psal, ať mi pošlou ty texty těch žádostí, co zamítli, protože mě zajímalo, jako, na co se lidi ptají, že to je tak strašně tajný. Jo. No a ukázalo se, že to je jejich jakože to, že ty prachy, ty utrácí za právní služby, fakt jako nevyhazují z okna, protože asi pravděpodobně utratili 1/3 svého rozpočtu na to, aby se zbavili jako lidí, co po nich něco chtějí. Jo, že vlastně to měli jak kdyby zakázkově daný dopředu, že prostě kdokoliv jim napíše, tak to má být automaticky odmítnutý. No, já si myslím, že nikdy nic a oni si vykázali vlastně ještě víc odmítání. Já si myslím, že nikdy, tak to je samozřejmě vtip, že jo, ale myslím si, že nikdy žádnou informaci jako neposkytli, no, na základě té žádosti. Prostě. Tak soudil by se s Povodím Labe o nějakou informaci, jako nevím. Jako každopádně se podívejte tady na ten článek, jak se dělá věda na hnojárně, to si určitě zapamatujete. No, řekni, a co o tom chci říct je to, že jako všimni si stylu, kterým píše Štěpán Kotrba. Jo. Nejenom, že říká Zemědělské univerzitě hnojárna, naprosto automaticky a už nikdy se nevrátí k Zemědělské univerzitě Mendelově, nebo jak se to jmenuje, nebo v Praze, teta v Praze, nevím, to Mendelova. Ale ještě ty názvy těch článků. Když na hnojárně místo dojení krav kibicují do řízení jaderné elektrárny, jo, jako on dokáže vytvořit, jako ale toho pozoruju delší dobu Štěpána Kotrby, že on dokáže vytvořit takovej alternativní svět, ve kterým jsou všichni úplní dementi. Prostě. Jo, on má ten nápad, a to se mi na tom líbí, to je jako prostě vlastně talent, že jo, umělecký, že on si vezme vlastně to přirovnání té univerzity k té krávě a prostě napíše o tom celý narrativ a už postupně se to jako rozšiřuje, takže prostě ty penězovody jsou ty lemena, ty prachy jsou to mlíko, že jo. Jasně, to máš jako takový ty vtipy jako máš 2 krávy, jedna něco, druhá něco, že jo. Jasně. No, každopádně Izrael oficiálně nemá žádné krávy, ale každý ví, že dokáže kdykoliv jako doručit velké množství vysoce obohacené smetany kamkoliv na Blízkém východě. No, jako každopádně, co to chci říct, je, že vlastně celý ten článek vznikl tak, že on se strašně nasral, protože mu psali, nebo se nějak dozvěděl o doktorantech, který tam strašně šikanovali, jo. Že v podstatě jim tam nakazovali, že tam mají být, že tam prostě museli trávit dlouhé hodiny, museli prostě tam dělat úplně což je ale nesmysl, jako legitimně, to si řekněme. Jako je to absolutní nesmysl a přiznejme si, že se to děje asi i na jiných místech. Já musím přiznat, že naše doktorský studenty taky pěkně podusíme, když na to přijde. Jsou to kurvy líné, jak se říká, a je potřeba, víš co, když máš 6 000 měsíčně, tak jako musíš ty lidi ještě trošku podusit, ne? Musíš jim ještě říct, ať tam těch 8 hodin jsou, protože oni by si teoreticky mohli najít nějakou práci a tím pádem by potom tu energii nevěnovali té katedře, že jo? Nebo tautologii, ty vole. No, tak každopádně vše pro dobro tautologie. Každopádně se nasral a tím to začalo, jo. On vlastně nejdřív začal i napadat vlastně oborovou radu, školitele, začal vysvětlovat ty jednotlivý právní výklady toho, co je doktorant, co má dělat. No, ale jako ta nejhorší věc byla to, že on se díky tím samo nasíral. Já prostě o Štěpánu Kotrbovi mám ucklou představu, že to je ten člověk, který je totálně sebenasírací. Jo? Ten člověk, který se vytáčí, který prostě sedí v klidu u stolu a skončí to tím, že má srdeční záchvat a válí se prostě po zemi. Jo? Jako, s pěnou u huby. S pěnou u huby prostě, jo. No, před očima se mu zebujou krávy, vole. A u toho datluje do počítače. A začal prostě on v tom takhle začal prostě rýpat a pak tom začal přicházet na jednotlivosti, který přestají dávat smysl. Například na Egypťana Shady Reef, což jako Slim Shady to byl, myslím, Eminem, ne? On si tak říkal, ne? Já si myslím, že ještě pořád ještě neživu. Jo. Bývalý doktorant, kterého si pan profesor dlouhá léta platí z peněz fakulty, že on třeba přišel na to, že na té fakultě má kancelář, nějaký Egypťan a ten Egypťan tam už asi 4 roky nebyl, jako jo, a že tam má prostě kancelář, ve které nikde 4 roky nebyl a podobné věci, jo, přičemž jako jsou placený. A takhle začal pomalu rozkrývat korupci a šel a dostával se až k publikační činnosti, což myslím, že je ten pátý díl, ve kterým on vysvětluje to, co vlastně ten rektor té univerzity psal. A zase přichází na to, že ten rektor té univerzity vlastně vůbec nepsal o zemědělství. Že vydával nějaký publikace o nějakých prostě manažerových
jo, to je úplně jedno, co prostě psal úplně o něčem jiným a přišel na to, že nemá žádný prostě publikace, samozřejmě, že jim, nebo takhle, respektive mají hrozně málo, že posledních 10 let už nic nepublikoval a že se prostě čistě soustředil jenom na to dojení, že prostě je velice skilled, je velice schopný v tom dojení, ale úplně jako opomíjí ty akademické povinnosti, takže vlastně vystává otázka, jestli to je vůbec akademik. No jako já bych to shrnul, takže Štěpán Kotrba má prostě příliš mnoho jako volného času a samozřejmě jako evidentně. A zase to je další jako tragický případ toho, co jako s člověkem dokáže udělat zanedbaný sex prostě, no. A jako už mu dlouho. Ale on má manželku, tyjo. No tak to je pak úplně nejhorší. Jako ale počkej. To je nejhorší jako příčina tady toho. Teď se dívám na tady ten článek, jo, fajně se na to podívejte. Forecast of demand through the differential description of their effects. No, tak to je angličtina nejhorší, než to je slovenština. Fakt, jo? No, ne, tak co jsem chtěl... to jsem nechtěl slyšet, mi to hezky jde. Je tlustý jako prase a na základě toho odmítám všechny jeho racionální argumenty. Tak to no a pak samozřejmě další věc je taky, že to je prostě confirmation bias, že on na začátku se nasere, a potom už si vyzobává z reality jenom ty věci, které jako odpovídají té jeho utkvělé představě. To je pravda, ale on si dokáže vyzobat, ale jako respektive ty věci, který jako vyzkoumal, tak jako vyzkoumal prostě věci, který má prostě tady ocitovaný a jako přišel na to, že co se tam děje, je prostě šílený. Tak to není těžký. Já jako kdybych chtěl napsat prostě 10dílný článek o tom, jak česká věda je boží, tak si úplně stejně vyzobám jako jenom příklady toho, jak český vědci prostě působí na zahraničních univerzitách, v NASA, vole, v Sejteku, v CERNu a... To je pravda, no, tak jako tam je problém, že prostě když jako něco rozkrýváš, tak samozřejmě takhle neuvažuješ, jo, jako že no, prostě ale, jdeš, jako... Dobře, ale tak co jsem chtěl říct, prostě tohle můžeš dělat, když se snažíš zjistit, jestli někdo někoho zabil, že jo, tak prostě shromažďuješ tu evidenci. Ale prostě, když on jako popíše prostě 5 stránek o tom, nebo 5 článků o tom, jak je to všechno na hovno a na základě toho udělá jako paušalizující prostě tvrzení, že česká věda je v prdeli, tak úplně stejně tak by někdo jiný mohl jako vyprodukovat stejně jako dobře v uvozovkách podložený článek o tom, jak všechno perfektně funguje. Jo. To je prostě confirmation bias, že on se na začátku nasere a pak vlastně jakoby si vyfiltrovává jenom ty věci, které podporují to jeho počáteční nasrání a tím se jako pořád bičovává víc a víc. Co jsem tak zahlídnul, tak ten Egypťan tam dělal fuzzy logiku, což je jako klobouk dolů, protože to je fakt jako velice obtížná, sofistikovaná disciplína. Pokud to fakt dělá, tak 16 000 na měsíc je málo. Ne, on vůbec není v České republice. On to dostává ty peníze a vůbec není v České republice, vůbec tam nebyl, jako ani za tu dobu. A nikdo neví, co dělá. No a fuzzy logika, je to fuzzy, ne? Správně. Ale jako... Nevíš, kde seš tady, nebo seš tady, seš doktorát, nejseš doktorát, to je prostě fuzzy. On to nejenom, že to studuje, on to i aplikuje na svém vlastní životě. Jakože tam je problém spíš tady v tom. No. Jako já bych to úplně, jako je to jeho věc, že jo, jako mi se to prostě líbilo, ty články, samozřejmě ne všechny mají stejnou hodnotu vypovídající, ale jako prostě je to zajímavý, tak se na to určitě mrkněte. A dáme si post show, asi jo, ne? Uvidíme, jestli dneska bude popořad, ještě se domluvíme. Zatím vám děkujeme. Lajkujte, šerujte, sdílejte, dívejte se. Co ještě můžu udělat? Příští týden nebude svodka, protože budu pryč. A... Cože? No jasně, příští týden nebude... Počkej, co je za den? 4.8. Jo, no, tak to tady nejsem. 20. tady taky nejsem, takže až 27. bude svodka. Cože? No. Možná bychom mohli stihnout ještě jednu svodku do té doby. Můžeme dát dálkovou. V sobotu. Ty vole, já budu někde úplně v prdeli, já nebudu mít ani telefon snad. Aha, a kam jdeš? Do Španělska. Jo, vlastně, tak tam máš telefon. Tak jo, takže děkujeme za pozornost a uvidíme se zase příště.